Los čtvrtého kola krajského přeboru dospělých ve fotbale proti sobě v sobotu 1. září postavil dosud bez ztráty bodu hrající SK Mondy Štětí a 6-bodovou FK Bílinu. Mě to podobného, co se na hřišti odehrávalo v úvodních minutách, žádný z pamětníků fotbalu ve Štětí nepamatuje. A že jsme jich vyslechli hodně. Neuběhla ještě ani minuta, když ve žlutých drezech hrající Štětí zahrávalo volný přímý kop, ze kterého Stejskal posadil míč na hlavu Šmidrkala a vypukla prvá velká radost domácích. To už se ale na Bílinu řítilo další nebezpečí v podobě Víta Kaly, který sice na dvakrát, ale úspěšně upravil ve druhé minutě už na 2-0. Velký šok pro všechny a hlavně pro hosty, kteří by se v těchto okamžicích radši viděli někde jinde. To ale ještě nebylo všechno. Špatný odkop Pavlíčka potrestal Kala střelou pod nohy smutného brankáře Vondráčka. 3-0 za 6 minut. Pozdě příchozí diváci mohli jenom litovat. Hosté byli na ručník a první, kdo zavedl k vylepšení skóre, byl Bečvařík, ale jeho střela brankou neskončila. V další příležitosti se ocitl Mergel, s jehož pohlednou střelou z těžkého úhlu si Michovský poradil. Vrátit zpátky do zápasu ještě do přestávky se hostům nepodařilo ani po trestném kopu Nováka a hlavičce Osádky. Nakonec mohli i inkasovat, když Kala vstřelení hetriku odmítl a míč mu odskočil od nohy. Hned po návratu na hřiště na druhou půli se přihlásil o nejlepšího hlavičkáře utkání opět Osádka. Co to ale bylo pro hosty platné, když na ukazateli skóre v kolonce Bílina svítila stále nula. Hezky vypadala i kombinace Štětí, při které se za obranou objevil Rejman, ale z těžké pozice balón do branky nedostal. Dalším nepříjemným momentem pro hosty bylo do třetice jmenovaného vyloučení Osádky, který musel hřiště opustit 30 minut před koncem po druhé žluté kartě. Trest přišel v zápětí. S obranou hostů si pohrála dvojice Stejskal Remenec, který s přehledem zakončoval mezi tři tyče na 4-0. Hosté si sice stěžovali, že to bylo postavení mimo hru, ale zpomalený záběr dokazuje, že tomu tak nebylo. Střídající Tichý už se chystal zvedat ruce nad hlavu, ale zabránila tomu tyč. Míč ještě přistrčil Belákovi, ale tomu se zamotal mezi nohy. Do listiny střelců se nezapsal Stejskal ani Kucler. A že to byly gólovky. Lepší mužku měl Kucler v 77. minutě, kdy zakončil na 5-0 k levé tyči brankáře. Vysokou porážku hostů završil Belák jako zkušený střelec podél bezmocného brankáře. Tak jako trenér jsem to ještě nezažil a ani jako hráč. Jako jo. Takhle utéct začátek, to se nesmí stát a to ovlivnilo celý zápas. Je škoda, že jsme nedali kontaktní gól, bylo by to trošku zajímavý, ale domácí mají silný tým a už si to pohlídali a vyhráli zaslouženě. Tak celkově nás ty první tři góly do 10. minuty ukolíbali, pak jsme ke konci poločasu byli pasivní, trochu jsme si koledovali, naštěstí Bílina žádnou ze šancí nevyužila. V druhém poločase jsme už to zlepšili, bych řekl, i v té defenzivní činnosti a přidali jsme další góly, mohli jsme přidat ještě další góly, jsem rád, že nám to konečně spadlo. No a teďka jdeme do Litoměřic, to je zápas o 6 bodů, to je derby. To je zápas o 6 bodů, to je derby, tam to bývá vždycky vyhecovaný a věřím, že navážeme na tu hru, kterou jsme hráli v prvních 10 minutách a pak je konci zápasu a přivezeme další 3 body do sbírky. Tak jo, ať to vyjde. Vítězstvím 6-0 si Štětí upevnilo vedoucí postavení v tabulce se ziskem 12 bodů. Bílina klesla na 9. místo. Nyní čekají domácí zápasy pravdy. V sobotu 8. září hrají v Litoměřicích. A v sobotu 15. září doma o 10:15 se stále se lepšícím Litvínovem.